Pokračujeme v povídání ve středověku, konkrétně v tom, co jsme načali minule. To bylo pěstování, sklizeň, zpracování obilí, že jo? Minule jsme povídali o středověkým poli a sklízeli jsme to a vázali jsme povříslo, no a dneska by se mělo pokračovat. Podíváme se, jak vypadá klas, že jo, aby jsme věděli, co z něj chceme dostat. Povíme si něco o cepech a proč se používají cepy a budeme mlátit a tak dále. Musím ještě říct, že k celému tomu tématu, k té myšlence tady se věnovat středověku, mě tak nějak jako ponoukla spolupráce na vývoji počítačové hry Middle Ages Peasants and Knights, která je samozřejmě, nebo není, ale bude hrozně super, takže se na ní podívejte, do odkazu videa dávám odkaz. No a jak jsem říkal minule, budu tady ukazovat zpracování žita, žitnej klás a mlácení žita. Je to úplně stejný jako mlácení a zpracování čehokoliv jiného. Akorát teda musím říct, že já to dělám na žitu, protože žito já tady pěstuju, nicméně žito není typická středověká plodina. Typickou středověkou plodinou je pšenice, takže ten středověký rolník by tohle to všechno dělal se pšenicí, ale proces je úplně stejný. Tak tohle je žitný klas. Vidíte, v něm jsou ty zrnička, tyhle ty věci, takový ty... No, teď mi to nejde vyndat tady. Tyhle ty věci, to je to zrno, o který nám jde. Už mě to padá. Tohle to. No a v tom klasu je to chycený takhle vždycky mezi těma šlupkama. Jsou tyhle ty šlupky s těma různýma štětinama, pokud tam jsou nebo nejsou u jiného obilí, to je jedno. A to zrno je vždycky chycený uvnitř takového obalu z těch šlupek. Těmhle těm šlupkám se říká plevy. A jsou nejedlí a jsou jako drsní, takže to nechcete jíst. Jo? Takže chceme jíst to zrno, nechceme jíst plevy, takže musíme nějakým způsobem odstranit to zrno od těch plev, oddělit to. A když je ten klas dobře dozrálej a usušenej, tak ono to jde ve skutečnosti jednoduše. To je dobrá věc, stačí do toho párkrát bouchnout a to vypadne, protože to zrno v těch plevách nedrží moc pevně, takže skutečně pár úderama to jde. Párkrát jsem do toho praštil, už je cítit, že to, ten klas je mnohem lehčí. A nevím, jestli to vidíte, tady ještě pár zrníček tam zůstalo, jo? Tady v těch místech, tadyhle jedno, tadyhle je druhý. Ale tohle to je prázdný, tady už vypadaly. Jo? Takže skutečně, když je dobře suchej a dobře dozrálý klas, tak opravdu do toho stačí párkrát praštit a ty zrníčka vypadají, takže to je dobře. Takže ta důležitá část, když máme klasy, že jo, otep klasů a chceme z toho mít to zrno, je do toho mlátit tak dlouho, až zrno vypadá, no a to se samozřejmě dělalo mlácením cepem, jak to všichni známe. No a když máte obilí správně usušený, tak ho přinesete domů a je potřeba ho vymlátit. Jak jsem ukázal, když do toho klasu několikrát bouchnete, to zrní z něj vypadává, takže mlácení do obilí, to je ta metoda, jak dostanete z klasu to zrno, o který vám jde. No, abyste mohli mlátit, potřebujete takzvaný mlad. Mlad je místo, typicky ve středověku, v evropském středověku, nebo řekněme v našem českém středověku, to je ještě lepší, to byla spíš budova, jo? Zastřešená budova, kde máte tvrdou podlahu. Může být vydlážděná nějakýma kamenama, ale stačí, když to bude z udusaný hlíny, ale je to prostě tvrdá rovná podlaha. Typicky to právě mívalo střechu, protože aby vám na to nepršelo, jo? Ale existovaly i mlaty, které byly prostě volně venku a kam jste chodili mlátit jenom prostě v době, kdy nepršelo, jo? Takže to je možný. Nemusíte nad tím tu střechu mít, ale fakticky u nás se mlaty dělali zastřešený právě kvůli tomu, že tady to počasí se jako hodně střídá a prostě chcete mít možnost mlátit i v době, kdy prší. Tahle ta budova, když je to teda budova a má tu střechu, tak vlastně ta střecha typicky je jenom na nějakých kůlech, na nějakých sloupech a nejsou tam stěny.
Místo stěn máte po okrajích vlastně jenom nízkou zídku, protože vy ty stěny nepotřebujete a navíc z důvodů následující, že k tomu se dostaneme, chcete, aby vám tam mohl profukovat vítr, takže stěny tam typicky nejsou. Je tam jenom nízká zídka, která brání zrní, aby při mlácení vylítávalo ven. A tohle je teda mlad. Já jsem tady mlad, teda se stěnama, tady u nás měl, protože byl původně součástí stodoly, ale já jsem z něj už dávno udělal kozí chlívek, takže teďka mlad nemám a když chci mlátit obilí, tak to dělám venku na plachtě, na hnusné modré plastové plachtě. Což není úplně optimální, to zrní z toho trošku jako vylítává a není to moc velký prostor, ale na to moje malé množství zrna to stačí a je to lepší, než si udržovat mlad. Proč se k mlácení obilí používá cep? Že jo, taková ta věc z těch dvou dílů, proč to nemůžu mlátit prostě klackem? No, já to schválně předvedu, tady mám hromádku, to už je prázdný obilí, ale schválně, jak by to vypadalo, kdybych, tady mám klacek, že jo, normálně klacek, kdybych to chtěl mlátit klackem, tak to by vypadalo, že bych dělal tohle. Jo, fajn, mlátím do toho, jenomže, co se stane, když to dopadá? Na tu zem, na to obilí, dopadává jenom konec toho vašeho klacku. Jenom vlastně ta úplná špička, takže vy byste se museli tím koncem klacku trefovat do každého klasu. A i kdybyste se do něj trefili, tak vlastně to je jako malý místo, že jo? Takže bouchnete jenom do kousku klasu. A museli byste se do toho klasu trefit několikrát, jo? A to je strašně jako blbá věc, jo? Takže kdybyste chtěli, to, co vy byste chtěli, je najednou bouchnout do spousty klasů, že jo? Protože vám nevadí, že se ta síla rozloží, protože vy nepotřebujete velkou sílu. Vy do toho akorát potřebujete nějak bouchat. Klidně relativně slabě, ale potřebujete. Takže ve stoje by to nefungovalo, že jo? Co byste mohli udělat, je kleknout si na zem, dát ruku až úplně k zemi a bouchat tím klackem úplně u země. A docílili byste toho, že vlastně v tom jednom okamžiku, v tom úderu, by na zem dopadla celá ta dílka toho klacku. Takže vy byste vlastně najednou bouchli do všech klasů, který jsou pod tím klackem. Najednou, že jo? A to je dobrý, to je perfektní, to by krásně fungovalo. A ve skutečnosti ono by to opravdu fungovalo, jo? A já třeba tady bych to mohl v pohodě mlátit klackem, protože mám toho obilí málo. Jenomže kdybych měl toho obilí hodně, tak by mě to úplně jako se tohleto nelíbilo, jo? Protože musím klečet, musím být hodně u země, to je nepohodlný. Je to na chvilku v pohodě, ale na delší dobu to není úplně pohodlný, jo? A další věc je, že já budu mít třeba řadu vyrovnaných těch stébel, těch klasů, že jo, a chtěl bych podle ní postupovat, ale nemůžu, že jo, protože klečím, takže jako ten postup by byl takovej, no nějak by se to dalo dělat, ale bylo by to jako blbý, jo. Takže bouchání klackem funguje, ale já bych u toho rád stál. No, to, co bych mohl teďka udělat, je pořídit si hůl, která bude na konci zahnuta. Taková jako, představte si hokejku třeba. Hokejku, která ten konec nebude mít placatej a bude ho mít prostě těžkej a kulatej, jo? V tom případě, kdybych nějakouhle hůl, tak bych mohl stát a kdybych tu hůl držel ve správném úhlu, tak bych mohl s ní bouchat ve stoje, že jo, do těch klasů a kdybych to držel teda v tom správném úhlu, tak by do těch klasů najednou dopadala ta zahnutá, ta koncová zahnutá část, jakoby najednou, že jo, takže by bouchla do všech klasů, který by se dostali pod tu zahnutou část. A takhle bych to mohl dělat, mohl bych u toho stát, mohl bych u toho chodit, stačilo by dávat si pozor na ten správný úhel a krásně by to fungovalo. A tohle je ve skutečnosti věc, která se doopravdy dělala. V různých situacích, vlastně i jako v novověku, občas se skutečně dalo mlátit za nějakých důvodů prostě obilí zahnutou holí, jo? Takže to šlo. Nicméně zahnutá hůl funguje, můžete s ní chodit, ale není to úplně ideální, protože ji musíte držet v tom správném úhlu. Takže vy nemůžete mlátit obilí, který máte třeba k sobě blíž, protože už by to dopadalo ve špatném úhlu, jo? Nemůžete se natáhnout dál, protože už by to dopadalo ve špatném úhlu. Takže ideální by byla nějaká hůl, která
která je na konci zahnutá, ale tak nějak jako, že se to přizpůsobí, že jo, že není zahnutá furt stejně. No a to je ta chvíle, kdy přijde do hry cep. No a teď, jak se správně tluče cepem, potřebujete, aby ten biják toho cepu dopadal na zem ne tím okrajem, ale jakoby celou plochou, že jo, protože to je to, o co mi celou dobu jde. Takže vy ve skutečnosti potřebujete vždycky zhoupnout tím bijákem, poslat jakoby ten konec toho bijáku směrem dolů a současně tlačit dolů i ten klacek, takže vy vlastně tu tyč, kterou držíte, takže vy vlastně zhoupnete ten klacek a bouchnete s tím celým vozem, jak s tím koncem toho bijáku, tak s tou tyčí. No a tím vlastně docílíte toho, že na zem najednou dopadne celý ten biják a tím pádem bouchne najednou do všech klasů, který se pod něj dostanou. Ten samotný proces toho tlučení cepem, no, já si myslím, že by měl probíhat tak, že vlastně držím ten klacek před sebou a švihnu vždycky bijákem na jednu stranu, já nevím, třeba zleva doprava, on dopadne, a potom zprava doleva a on zase dopadne, takže vlastně tluču na jednu stranu, na druhou stranu, na jednu stranu, na druhou stranu. Myslím si, že takhle by to mělo fungovat. Nicméně mě to takhle nefunguje. Já jsem to zkoušel několikrát a prostě když se snažím tlouct takhle na střídačku na jednu, na druhou stranu, tak vždycky mi ten biják začne dělat takový jako divný osmičky a přestane bouchat ze zhora dolů a prostě se to úplně jako rozjede. Takže to, co dělám nakonec já a co mi funguje, je, že dělám takový jako obloučky a posílám ten biják vždycky v tom samém směru. Dokonce když to dělám jakoby hodně vodorovně před sebou, tak si protáčím v ruce celý ten klacek, který držím, celou tu násadu toho cepu, aby se to prostě s nás otáčelo a ten biják mohl bouchat pořád v jednom směru. Asi to není úplně optimální, ale na tu správnou techniku jsem jako nějak nikdy nepřišel. Nevím, jestli to je tím, že si to myslím špatně, že to takhle doopravdy dělali jako ze strany na stranu, a nebo já prostě nepřišel jsem na tu fintu. No, takže když chcete mlátit, tak vezmete snopy těch klasů, rozděláte povřísla, snopy jakoby rozložíte do takové řady, případně do kolečka, a podle toho, co vám umožňuje prostor. No a tak, aby ty klasy byly vlastně v jednom místě, abyste nemuseli mlátit celou vlastně plochu těch snopů, aby stačilo mlátit jenom ty místa, kde jsou ty klasy. No a potom to teda začnete mlátit. Mimochodem, můj cep je příliš krátkej, tu tyč, za kterou se to drží, má příliš krátkou, takže já se k tomu musím ohýbat, což by mi vadilo, kdybych mlátil velké množství toho zrna. Mám to takhle, protože jsem si to takhle prostě na začátku udělal a kdybych musel mlátit toho hodně, tak si to předělám, ale protože nemusím, tak holci nechávám tenhle ten cep a nevadí mi, že se k tomu musím ohýbat, protože prostě v tom malém množství to je jedno. Jakmile máte vymláceno, vezmete tu už prázdnou slámu a někam si ji schováte, to je věc, kterou můžete dávat jako podestýlku pod zvířata, můžete z toho dělat vošatky, můžete, jako je to materiál, který má svoje využití. No a to, co vám na mlatu zbyde, jsou hromádky vlastně suchých zrn promíchaný s plevama. Protože když jste mlátili do toho obilí, do těch klasů, tak zrna se z toho samozřejmě vypadávaly, ale současně těma úderama jste různě ulamovali takový ty fousy na tom obilí a drtili jste právě ty plevy, že jo, ty šlupky, které obalují ty zrna, a i jste tam drtili nějaký lístky, které byly na té slámě. A tohle všechno prostě odpadlo od té slámy, jo? Takže teďka, když jste dali prázdnou slámu pryč, zbyla vám tam hromádka, která obsahuje spoustu zrn a spoustu bordelu. Ten bordel tam nechcete, že jo? Protože tohle rozhodně nechcete mít namletý ve velkém množství v mouce, protože jako jednak by to nebylo dobrý a jednak vysloveně ty plevy, ono je to jako hrubý, to má na sobě
takový ty jako háčky, který vás řežou, jo? Takže tyhle ty, tohle nejsou věci, které chcete spolknout ve větším množství a nechcete, aby vám procházely jako zažívacím traktem, jo? Takže tohodle z toho se potřebujete zbavit. No a to se ve středověku dělalo takzvaným províváním. Abyste mohli províval, tak potřebujete počkat, až bude lehce větrný den. Nepotřebujete žádnou vichřici, žádný prudký vítr. Potřebujete jenom, aby se ten vzduch pohyboval. No a jakmile ho máte, tak zajdete na ten mlád, kde jsou teda ty hromady toho zrní a budete nabírat to zrní lopatou a vyhazovat ho do vzduchu. Jak jsem říkal, mlad někdy nemá ani tu střechu, ale i když má střechu, tak typicky nemá stěny. To znamená, že skrz něj může ten vítr profukovat. No a vy, když vyhodíte lopatou do vzduchu vlastně várku zrn promíchaných s plevama, tak se stane to, že zrna, ty jsou těžký, že jo, a jsou relativně aerodynamický. Takže ty zrna vyletějí nahoru a pak prostě spadnou dolů. I když fouká lehký vítr, tak oni stejně spadnou dolů, protože prostě nejsou tak lehký, aby je vítr odfouknul. Ale ty plevy, ty zbytky těch různých šlupek a stébel a tak dále, ty lehký jsou. Takže ve chvíli, kdy tu várku vyhodíte do vzduchu, zrno vám spadne zpátky a vítr nabere ty plevy a odfoukne je pryč, ideálně prostě z místa, z toho mlatu ven. Jo? No a to znamená, že ve vašich hromádkách zrna máte najednou těch plev míň. Takže to, co děláte, je, že pomocí nějakého koštěte si vlastně smetáte ty zrna na hromádky, nabíráte lopatou, vyhazujete do vzduchu a to, co vám padá zpátky, to už je to čistý zrno, zatímco plevy odlítávají pryč. No a když tohle to vyhodíte dostatečně hodněkrát, tak vám odlítá ven drtivá většina plev a zbyde vám čistý zrno. To už si pak můžete naložit do nějakých pytlů nebo do sípky nebo někam prostě a můžete ho schraňovat. Takže tohle je finta, jak se ve středověku oddělovalo zrno od plev, jo? Provívání se tomu říká. Já tohle to dělám takovým zase improvizovaným způsobem. Dělám to tak, že to zrní, co mi zbyde na plachtě po tom, co jsem to všechno vymlátil, opatrně se sypu do hrnce, protože do velkého hrnce se to všechno vejde, jo? Já prostě mám toho obilí hrozně moc málo, takže to opravdu stačí prostě přesypat do hrnce. No, v hrnci teďka mám obilí promíchaný se spoustou ještě větších kusů slámy, takže to, co teďka dělám, je, že s tím jakoby lehce třesu, s tím hrncem, no a protože to zrno je těžší, tak ono při tom střásání propadá dolů a ta lehká sláma naopak stoupá nahoru. Takže já s tím vždycky chvíli třesu, pak vezmu takhle tu prázdnou slámu, která vylezla nahoru, vyhodím ji ven, zase s tím chvíli třesu, zase vezmu slámu nahoru, až tam nakonec nezbydou vůbec žádný tyhle ty velký kusy slámy, co se dají prostě jenom vzít a vyhodit. A už tam mám plevy, které jsou opravdu jako jemný. No a v tom okamžiku, když je zase hezky větrno, ale říkám, není potřeba silný vítr a v podstatě v jakýmkoliv dnu se to dá dělat, pokud se ten vzduch aspoň trošku hejbe. Jo? Takže když je takovejhle den, vezmu si ještě druhý hrnec a dělám to, že vlastně z výšky sypu zrní, vlastně směs zrní a plev do toho druhého hrnce. Dávám to, já nevím, metr, metr a půl, to nechávám prostě padat do toho druhého hrnce. No a během tohohle padání se děje to, co se dělo ve středověku, když lidi vyhazovali zrní do vzduchu lopatou. Prostě fouká vítr, odnáší plevy na stranu a zrno dopadává zpátky. Musí se to dělat trošku opatrnějc, ale krásně to funguje. Tady vidíte, jak to vypadá, když vlastně odnese ten vítr ty plevy třeba jenom kousek. Jo? Stačí, když mě to odnese mimo ten hrnec. Takže tady je vidět do hrnec, že jo, se zrním, zrní spadlo zpátky a tady vedle mám hromádku těch plev, který byly odfouknuty. Takže já to takhle několikrát přesypu z hrnce do hrnce a tím získám zrno, který je dostatečně čistý. Fakticky bych to ani nemusel dělat, protože já to zrno vlastně jako nejím. Já ho dělám hlavně kvůli tomu, abych mohl zasít, že jo, zase znova další rok, protože to celý pěstuju kvůli slámě. No ale protože mě celý proces zajímá, tak aspoň takhle improvizovaně ho tady provádím.
No a jakmile měl středověký člověk svoje obilí pročištěné províváním, tak už měl to, co chtěl získat. Takže tohleto obilí mohl převíst, uskladnit ho někde v sýpce, který se stavěli ve 14. století, anebo starším způsobem, který se ještě pořád trošku občas používal, a to bylo ukládání do zásobních jam. Zásobní jámy mimochodem jsou velká vychytávka na ukládání zrna. Funguje to překvapivě jako dobře, ale to zas někdy jindy. Takže to, co se skladovalo, teda bylo tohleto zrní pročištění províváním. Když jste potom chtěli udělat chleba, tak jste to museli namlít a vlastně vždycky jste si neskladovali jste si mouku, jenom řekněme menší množství mouky, to, co jste skladovali, bylo zrno. Tak, takže tolik teda k středověku, ke zpracování zrna a zase příště vytáhnu nějaký téma, nějaký zajímavosti, které jsou s tím středověkem spojené.